dotaz všichni, co můžete, aby se dotaz zástupce firem i zástupce jednotlivých oborů. Pokud některý člen zastupitelstva potřebuje, aby jeho zápis byl, to, co říká, bylo zachyceno doslovně, teď na to předem upozorní. Návrhy usnesení a pozměňující návrhy dávejte prosím nejprve ústně a pak i písemně na žlutý formulář v návrhovém výboru a rovněž všechny interpelace prosím podávejte písemně na zelených formulářích, pokud možno na konkrétní osobu, odbor, komisi nebo výbor. Potřebné formuláře máte na stolech a případně si můžete zvednout návrhového výboru. Občané, kteří by se chtěli připojit do diskuze, tak poprosím, aby v souhledu s jednacím řádem prokázali místní příslušnost městské části u pracovnic organizačního administrativního oddělení, prezence a to předložení občanského průkazu nebo výpisem z katastru nemovitostí. Přihlášku do diskuze k projednávání bodů programu podávají občané v souhledu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je rovněž k dispozici u prezence a nebo u návrhového výboru. Vyplněnou přihlášku občané předají před projednáním příslušného bodu návrhovému výboru po mé levé ruce. Konstatuji, že jsme usnášení schopní, ti, kteří zde nejsou, byli omluveni řádně a v tuto chvíli bychom přikročili k hlasování o ověřovatelích zápisu. Dovolím si navrhnout pana zastupitele Zobala a pana zastupitele Pastrňáka jako ověřovatele zápisu. Jsou tomu nějaké připomínky, návrhy doplňují, vidím, takže po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat o těchto dvou jménech. Prosím, pro, proti, zdržel. Děkuji. Pro 31, nikdo proti, zdrželi se 2. Dále bychom přikročili k volbě složení návrhového výboru. Navrhnu ve složení pan zastupitel Bobisu, paní zastupitelka Kvapilová a paní zastupitelka Janovská. Jsou tomu nějaké připomínky, návrhy, úpravy, doplnění? Nevidím, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro 30, proti nikdo, zdrželi se 2. Děkuji, takže poprosím návrhový výbor, aby se svými hlasovacími kartičkami a ostatními věcmi zaujal místo po mé levé ruce, ve chvíli, kdy zaujíme místo, budeme pokračovat jednání. Tak, návrhový výbor zaujal svá místa a v tuto chvíli bychom přikročili ke schválení programu zastupitelstva městské části, tak jak byl schválen radou městské části a zároveň na začátek s dovolením ještě připomenout, že pondělní rada schválila doplnění o jeden bod, který by byl na posledním místě toho programu a byl by to návrh metropolitního plánu, protože chtěli jsme tady o něm taktéž diskutovat, respektive dát své připomínky, které jsou původnější nejnižším termínem. Otevírám rozpravu k programu. Nemám nikoho přihlášeného, čili po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat o programu tak, jak byl navržen radou, včetně toho doplnění o jeden bod. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jak se zdržel. Pro 31, nikdo proti, zdrželi se 2. Program byl schválen, či pokračujeme, nebo budeme jednat podle schváleného programu. V
První bodem je volba přísedících obvodního soudu pro právě 5, kde předsedkyně obvodního soudu doporučila svým dopisem znovu zvolení paní Jany Altmanové a paní Marie Jungwirtové. Rada tak to schválila, je zde dále návrh, já k tomuto bodu rozpravu. Nevidím nikoho přihlášeného, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 33, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Blahopřeji zvoleným zástupkyním do přísedících obvodního soudu pro okruh 5. Tak, bodem číslo 2 je závěrečný účet městské části K13 pro rok 2021, roční rozbor hospodaření městské části a roční účetní. Závěrka, dokumenty jsou vám předloženy ve formě přehledu ročního hospodaření, který byl zpracován na základě čerpání výdajů, nákladů a plnění příjmů a výnosů městské části. Velmi rád bych sdělil, že hospodaření na městské části skončilo v roce 2021 přebytkem výši 8 milionů korun a závěr zprávy nezávislého auditora o výsledku přezkoumání hospodaření za rok 2021, kterou najdete na straně 160, zní při přeskoumání hospodaření územního celku městská část práv 13 za rok 2021 jsme nezjistili žádné chyby a nedostatky. Za to bych chtěl samozřejmě poděkovat zejména všem zástupcům, respektive zaměstnancům úřadu městské části, protože je to výsledek zejména jejich práce. Materiál, který budeme schvalovat, je rozdělen na 5 samostatných ucelených částí. První část shrnuje celkový dosažený výsledek hospodaření podle jednotlivých kapitol a 3 včetně podrobných tabulek. Druhá část podává přehled o zdaňované činnosti, třetí část podává přehled o hospodaření příspěvkových organizací a obsahem čtvrté a páté části je právě zmíněná zpráva auditora a roční účetní závěrka. Jak jsem uvedl, městská část skončila přebytkem ve výši 8 milionů korun. Až do poloviny března 2021 dle rozpočtového provizoria můžeme konstatovat, že značný vliv na rozpočet měla i mimořádná opatření v souvislosti s koronavirem. Příjmy za rok 2021 byly schváleny 442,5 milionů, v průběhu roku byly upraveny na 574,5 milionů a skutečnost dosahla výše 488,3 milionů korun. Výdaje na rok 2021 byly schváleny ve výši 442,5 milionů, v průběhu roku byly výdaje upraveny na částku 657,2 milionů korun a skutečné čerpání bylo ve výši 480,3 milionů. Celkové čerpání bylo ovlivněno mimořádnými opatřeními v souvislosti s šířením nového typu koronaviru. Mělo to také vliv na nízké čerpání v oblasti investičních výdajů, zejména na nedočerpání některých finančních prostředků z hlavního města Prahy. V rámci finančního vypořádání na rok 2021 jsme požádali o ponechání těchto nevyčerpaných prostředků do letošního roku a bylo nám vyhověno. Příjmy v roce 2021, stejně jako v letech minulých, představovaly nejvýznamnější zdroj příjmu, a to byly transfery. Jejich podíl na celkových příjmech byl 85%. Důležitost a význam této skutečnosti je nesporně. Je zřejmé, že městská část je vázána na příspěvcích nebo příjmech finančních prostředků vně Prahy 13. Daňové příjmy v roce 2021 byly daňové příjmy naplněny do výše 63,6 milionů korun z hlediska objemového a zásadní podíl na plnění této třídy daně z nemovitých věcí, která dosáhla výše 50 milionů korun. Nedaňové příjmy byly v roce 2021 naplněny do výše 7,6 milionů korun. Nedaňové příjmy byly naplňovány především příjmy z přijatých úroků z běžných účtů městské části, z nařízených odvodů, příjmy z pokut, pojistných událostí a tak dále. Celkové čerpání výdajů dosáhlo výše 73% celoročního objemu upraveného rozpočtu. Výdajovou schránku rozpočtu charakterizuje oblast neinvestičních a investičních výdajů. Souhrnně lze konstatovat, že výdaje naší městské části směřovaly především do oblasti školství, to v částce zhruba 125 milionů korun a představuje to 26% celkových výdajů
městské části. Dalších asi 81 milionů korun směřovalo do rozvoje obce, infrastruktury, do zdravotnictví, do sociální oblasti, na výkon státní správy a samosprávy. Takže celkově na tyto položky bylo vynaloženo 188,2 milionů korun. Investice byly v roce 2021 schváleny ve výši 50,8 milionů korun a byly upraveny na 178,8 milionů korun. Tam je vidět ta disproporce toho, co se nám podařilo získat v průběhu toho roku navíc na investice z jiných zdrojů, to znamená z evropské dotace, dotace z města, z hlavního města Prahy i dotace z jednotlivých ministerstev. V průběhu roku byly realizovány také následující rozsáhlejší investiční akce. To byla realizace vnitrobloku Fingerova, vnitrobloku Trávničkova, rekonstrukce dětského hřiště ve vnitrobloku při ulici Blatného, výkupy pozemků, realizace dvou parků, jednoho veřejného prostranství, přístavba stávajícího objektu střediska sociálních služeb Trávničkova, rekonstrukce služebny policie České republiky Běhounkova a spoluúčastí na operačním programu Praha Pol růstu. Zbylé investiční výdaje směřovaly na zajištění chodu úřadu, činnosti související se správou majetku a potřeby jednotek dobrovolných hasičů, kde se ukázalo právě v průběhu covidu a teď i toho, co se děje na Ukrajině, jako jejich nezastupitelná role při fungování městské části. Dluhová služba, městská část má veškeré své závazky vyplývající z úvěru, půjček a podobně od roku 2020 splaceny, čili nemáme ani korunu dluhu. Základní školy celkové hospodaření skončilo ziskem výši 2,6 milionů, mateřské školy zisk 1,1 milionů, dům dětí a mládeže zisk 34 tisíc korun, rekreační objekt kozel 2000 korun, celkový hospodářský výsledek za rok 2021 střediska sociálních služeb je zisk ve výši 200 tisíc korun. Zdaňovaná činnost městské části Praha 13, tamto hospodaření skončilo ziskem výši 9,5 milionů korun. Informace o přijatých dotacích z podílu na výnosu daně z technických her roku 2021, to znamená z výherních hracích automatů. Obdrželi jsme od hlavního města 12,5 milionů korun a v období let 2012 jsme nečerpali úplně všechny ty finanční prostředky. Celkový objem dotačních zdrojů z podílu na výnosu daně technických her pro rok 2021 byl k dispozici v částce zhruba 35 milionů korun. Informace o čerpání prostředků z prodeje bytových jednotek, tam už šlo opravdu jenom o zbytky, kdy odbor majetkový bytový investiční čerpal zhruba 110 tisíc korun a odbor školský 572 tisíc korun. Takže to je na úvod k závěrečnému účtu městské části. Samozřejmě materiál máte u sebe, je poměrně obsáhlý, byl projednán jak finančním výborem, tak radou městské části. A v tuto chvíli otevírám k tomuto materiálu rozpravu. Rozpravu zavírám. Jo. Pan Zeman. Dobrý den. Překvapuje to velký zájem o takový důležitý materiál. Já bych vám přesně něco měl. Nechci zpochybnit celku dobré hospodaření, ale jsou to přesně dvě věci. Těch 76 milionů nevyčerpaných je hodně. Chápu, že budou covid a jiné problémy, ale jako je to hodně druhá věc. Takže odbor zdravotně sociálních péče vyčerpal si 8 milionů korun, což myslím je taky dost a není to dobré. Děkuju. Skutečně, jak jsem zmiňoval, tam docházelo k operativnímu rozhodování a rychlým rozhodnutím i v průběhu covidu, ale zejména jsme se snažili, abychom nepřečerpali. Dále do rozpravy k závěrečnému účtu nikdo nehlásí, končím rozpravu v tomto bodu, budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Tak.
23 pro, proti nikdo, zdrželo se 10, děkuji, návrh byl přijat. Bodem číslo 3 je rozbor hospodaření za první čtvrtletí roku 2022. Jedná se o poměrně standardní materiál, který je předkládán každé čtvrtletí. V tom prvním jsme skončili přebytkem ve výši 36 milionů korun. Nenastaly žádné závažné skutečnosti s podstatným vlivem na rozpočet, příjmy, byly naplňovány nedaňovými příjmy a transfery. Celkové příjmy byly schváleny 448,2 milionů korun. V průběhu prvního čtvrtletí byly příjmy navýšeny na částku 450,5 milionů korun a plnění dosáhlo výši 109,5 milionů korun. Daňové příjmy byly plněny ve výši 5,4 milionů korun. Nedaňové příjmy byly plněny ve výši 2,2 milionů korun. Přijaté transfery byly plněny ve výši 102 milionů korun. V průběhu prvního čtvrtletí byly na základě rozhodnutí zastupitelstva zařazeny do rozpočtu prostředky z minulých let ve výši 7,3 milionů korun na rekonstrukci skateparku Růžiny Praha 13 v druhé etapě. Převody ze zdaňované činnosti na krytí výdajů hlavní činnosti nebyly realizovány, protože v průběhu prvního čtvrtletí nevznikla potřeba krytí výdajů této činnosti. Celkové čerpání výdajů dosáhlo výše 73,5 milionů. Neinvestiční výdaje byly čerpány ve výši 64,8 milionů korun a investiční výdaje byly čerpány ve výši 8,7 milionů. Většina zase výdajů směřovala do oblasti školství v tom prvním čtvrtletí zhruba 21 milionů korun a dále na zajištění chodu úřadu související s výkonem státní správy a samosprávy ve výši 31,7 milionů korun. Další výdaje směřovaly do kulturní a sociální oblasti, a to v celkové výši 10,5 milionů korun. V průběhu prvního čtvrtletí byly z prostředků z prodeje bytových jednotek čerpány na jednotlivé akce prostředky schválené zastupitelstvem, a to byla parkování v klidu Velká ohrada 127 tisíc korun a spoluúčast na operačním programu Praha pol růstu. Hospodaření z střediska sociálních služeb dle upraveného plánu neinvestiční příspěvek od zřizovatel byl čerpán ve výši 2 milionů, výše čerpání odpovídá 25% alikvotního podílu hodnoceného období. Výnosy dosahly, hlavní činnosti dosahly výše 3,8 milionů a náklady 4,5 milionů. Celkové výnosy zdaňované činnosti za první čtvrtletí dosáhly výše 25,9 milionů korun, náklady výše 6,6 milionů korun. Za první čtvrtletí letošního roku skončilo hospodaření zdaňované činnosti městské části Praha 13 s ziskem ve výši 19,3 milionů korun. Samozřejmě potom v těch dalších obdobích, jak je to každoročně, se dorovnává to, aby bylo čerpáno, aby ke konci roku bylo naplněno to, co jsme schválili jako zastupitelstvo městské části, to znamená schválení rozpočtu. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, to je materiál rozboru hospodaření za první čtvrtletí. Nemám nikoho přihlášeného, končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 22, proti nikdo, 9 se zdrželo, návrh byl přijat, děkuji. Bodem číslo 4, rozpočtové změny za měsíc únor až duben roku 2002, poměrně standardní materiál, který prošel taktéž finančním výborem. Jsou tam zejména zohledněny v těch změnách transfery, respektive příjmy z jiných zdrojů, zejména z hlavního města Prahy. Otevírám rozpravu, které je přihlášen pan zastupitel Kolář. Dobré dopoledne, děkuji za slovo. Já bych se chtěl zeptat na to de facto zrušení participativního rozpočtu. Bylo to nějakých původně 30 tisíc. Nechci ohodnotit, na co to vlastně bylo přesunuto, protože to je naprosto v pořádku v té situaci. Spíš by mě zajímalo, proč to zrovna šlo z toho participativního rozpočtu, když podle toho, co je napsané v dokumentech, jsme nevyčerpali ty dotace, co přišly z hlavního města na řešení dopadů uprchlické krize.
jestli teda je tam nějaký vyšší záměr, nebo jestli je čistě o to, že participativní rozpočet je něco, co tady už několik let vlastně prosazujeme jako Zelení a Piráti, a jestli to není nějaký poliček díky. To bylo zejména z toho důvodu, že finanční prostředky na tu naftu pro hasiče jsme mohli čerpat později než tyto finanční prostředky, které jsme potřebovali poměrně hned a rychle. Čili než došlo k samotnému projednání návrhu zastupitelstva hlavního města na návrh náměstka Hlubučka, tak my už jsme potřebovali platit tu naftu, čili těch 30 tisíc jsme brali rychle z tohoto zdroje. Dále do rozpravy k rozpočtovým změnám pan zastupitel Hoverka. Dobrý den, já bych zakrát navázal na kolegu. Jestli by ta artika nebylo možné, když ty prostředky jsou 30 tisíc na ten procentní rozpočet vrátit. Takhle asi vám teď neodpovím přímo, ale prosím možná pana tajemníka, jestli k tomu, já si myslím, že to nejde totiž čerpat z těch zdrojů, které máme na Ukrajinu, zase vrátit do toho participativního rozpočtu, protože pak bychom se dopouštěli rozpočtové neodpovědnosti, pokud to říkám správně. Ale na druhou stranu na rovinu vám říkám, že si myslím, že stejně do konce volebního období nerozhodneme o participativním rozpočtu jako takovém a jeho čerpání. Dobrý den. Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, participativní rozpočet. Městská část Prahy 13 neměla participativní rozpočet. To, o čem hovoříte, to bylo pouze v rámci místní agendy 21. Tak to je důležité si uvědomit, to je jedna věc. Druhá věc je samozřejmě, že peníze jsou peníze, ale v bodě číslo 2 jsme tady schvalovali závěrečný účet a tam jsme se pohybovali v objemu 500 000 000 Kč a teďka tady hovoříme o 30 tisících. Myslím si, že bych navázal teďka na pana starostu to, co říkal o tom vrácení nebo nevrácení. Jsou akty, které jsou vratné a které jsou nevratné. Takže já za sebe se ještě jednou podívám, jestli toto by bylo možné, jestli to bude smysluplné, tak navrhnu potom finančnímu výboru, a aby projednal případnou změnu, tak jak tady zaznělo z úst pana Koláře. Jestli to takto stačí. Děkuji. Teď technicky pan zastupitel Obisu. Já vám děkuji za to, že tam chcete vrátit peníze do rozpočtu. Nicméně z technických důvodů, jak říkal přesně pan starosta, to se prostě stihnout nedá. Máme tady prázdniny, to znamená, tady nikdo nepřijde, nikdo nebude, a pak máme předvolební kampaň a v září máme komunální volby. To znamená, já nebudu někomu předávat něco a prostě tady dělat, to znamená, v současné době bych se to stihnout, prostě nedá to projednat, tak jak se mají projednávat prostě participativní rozpočty, to je prostě technicky již nereálné. Děkuji. Dále do rozpravy k rozpočtovým změnám nemám nikoho přihlášeného. Končím rozpravu, budeme hlasovat o úvodním usnesení. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 23, proti 2, zdrželo se 8, návrh byl přijat. Pětka je informativní materiál o výsledku zhodnocení peněžních prostředků Prahy 13, který máte před sebou, a je to vlastně informativní materiál o tom, kolik finančních prostředků je na jednotlivých účtech městské části. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jako se zdržel. Pro 29, proti nikdo, 4 se zdrželi, děkuji. Bod číslo 6, informace o, když to řeknu česky, tak o ISU 9000, o ISU 27001, které jsme získali už v roce 2021. Z jara tohoto roku proběhl audit všech těch záležitostí, které tady byly, a prošli jsme v zásadě bez výhrad, a děkujeme za to, že tady tento,
tento atest a vůbec tento způsob máme. Děkuji a otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jako se zdržel. Pro 32, proti nikdo, nikdo se nezdržel. Ano, prosím. Do zápisu poprosím pan zastupitel Kolář, že hlasoval pro, akorát se to nesobrazilo. Děkuji. Tak, žádost o finanční dotace, to jsou materiály, tak jak nám sem chodí z dvěrných hracích automatů, žádosti o finanční prostředky. Máme tady, v tomto materiálu jsou tři žádosti, nechce to v jednom balíku, protože to dáváme tak, jak to prošlo radou postupně, čili plavecká škola Bubble Trouble, potom basketbalová akademie Sparta a potom rekonstrukce, nebo příspěvek na rekonstrukci střechy té druhé etapy kostela svatého Jakuba staršího. Otevírám zase beze změn to je tak, jak ty žádosti přišly a do rozpravy se hlásí pan zastupitel Kopecký. Děkuji za slovo, dobrý den. Ani po čtyřech letech, co do těch dotací, tak říkajíc trošku šijeme, tak lépe řečeno ne do těch dotací jako takových, ale do toho systému, jakým jsou rozdělovány nebo přerozdělovány, když to tak řeknu. A nenašla se tady za ty čtyři roky vůle změnit a sjednotit tenhle systém na nějakou spravedlivou formu. Tak z úvodu, tak jako obvykle, požádám o rozdělení těch dotací, aby jsme o nich mohli mluvit jednotlivě o každé zvlášť. Děkuju. Ano, čili je tady návrh o rozdělení těch jednotlivých dotací, respektive hlasování po jednotlivých bodech. Bez rozpravy o tom nechám hlasovat, to, tak jak to říká jednací řád, čili hlasujeme o rozdělení hlasování po jednotlivých bodech. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 28, 4 se zdrželi, takže proti nebyl nikdo, prošlo a budeme hlasovat po jednotlivých bodech. Takže první hlasování, plavecká škola Bubble Trouble, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 23, proti 3, zdrželo se 7, návrh byl přijat. Dalším bodem je basketbalová akademie Sparta Praha, po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 23, proti nikdo, zdrželo se 10, návrh byl přijat a poslední bod tohoto materiálu je římskokatolická farnost u kostela svatého Jakuba staršího Praha na druhou etapu střechy. Po zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Děkuji. Myslím si, že nemusí se tady hlasovat jako o celku, předpokládám, protože se hlasovalo po jednotlivých bodech a nemělo by to logiku. Děkuji. Tak, osmička, žádost o finanční podporu na sport, zase materiál, který prošel radou a je tady beze změn SK Hala Lužiny, SK Motorlet Praha a HC Kertval Praha, tam bych chtěl čekat, nevím, jestli to víte, získali již v řadě pátý titul mistrů republiky, takže to je na úvod tohoto bodu. Otevírám k tomuto bodu rozpravu. Hlásí se pan zastupitel Vaverka a pan zastupitel Kolář. Dobrý den, ještě jednou. Já mám teď do bodu možná také dvě poznámky. Přece jenom, už jsme se tady zvykli, že se vlastně tady ty dotace dávají každému, o co si kdo požádá.
A v těch žádostech mě zaujaly dvě věci. Zčátku jsme byli nakousili na finančním výboru. Jednak u té žádosti motorletu, tam je myslím, že se nepletu 100 000 na oslavu 100 let fotbalu, což asi se sluší motorletu pogratulovat. Ale na druhou stranu mi přijde, jako, že když máme dotace na podporu sportu mládeže, jak už s tím formulováno, tak nevím, jestli dotace na takovou oslavu, kde na místu je Michal David a ve chvíli platí z části stojí tam celá uvedeno občas svým VIP a tak. Tak úplně nevím, jestli je to, co by jsme asi chtěli platit. To není prostě nějaké trénink malých dětí. A druhá část mého dotazu, možná poznámky, je které dotaci pro halu Růžiny, kde je vlastně část, kde se, kromě toho, že tam vlastně ta rekonstrukce tanečního sálu, tak je tam část, kde se bourá nějaký, přímě jak tam vypadá, jsem dlouho nebyl, nějaké schody, kde je zvenku, kde je problém s bezdomovci. A když se nepletu, tak je ta bourací část, je myslím velká část takové nákladu celé té rekonstrukce. A taky jako není jasné, jestli dotace na podporu sportu ideální mládeže by se měla využít na řešení jako problémů s bezdomovci. Jenom stručně z hlediska přidělení těch dotací, respektive získání peněz z hracích automatů a pak přidělení dotací, je to v pořádku, tam se to ničím neliší. My samozřejmě nevstupujeme do těch dotací, co si tam ty jednotlivé kluby napíší. My kontrolujeme pouze to, jestli ty peníze na to mohou jít. A ty peníze na to jít mohou a my jim nebudeme říkat, na co si mají přímo požádat. Dále pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo. Jedna věc je, na co ty peníze můžou jít, a jedna věc je, co my podporujeme, a mě přijde opravdu jako prazvláštní minimálně předávat 100 000 jako na party. Já vím, že jako je hezký oslavit těch 100 let, ale vzhledem tomu, co tam bylo vyjmenováno, na co to jde, ještě k té mládeži, já teda proti gustu žádnou dýšku dát, ale jestli Michal David zrovna jako patří k té mládeži, ale to říkám spíš tak jako ze srandy, spíš o to, že mi to přijde jako s proměnutím prožraný peníze jako na tom. Opravdu nejsem ani kompetentní k tomu, abych hovořil za motorhled nebo za někoho jiného, na co tu dotaci chtějí, a dali nám prostě žádost, kterou jsme bez změn takto předložili. Vůbec neoplatíme kulturní kvalitu nebo něco podobného, kterou v té žádosti mají, a můžeme jenom svobodným hlasováním rozhodnout o to, jestli to na to dáme nebo nedáme. Tak, dále do rozpravy k tomuto materiálu nemám nikoho přihlášeného, čili končím rozpravu a budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu o bodu 8 v nezměněné podobě. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 23, proti 7, 3 se zdrželi, návrh byl přijat. Děkuji. Bodem číslo 9 je udělení dotací v sociální oblasti pro rok 2022, kde zasedala komise, která rozdělila tyto dotace jednotlivým spolkům, respektive na jednotlivé organizace, na jednotlivé projekty, tak jak zde je navrženo v tabulce. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Rozpravu k tomuto bodu uzavírám, za znění zvukového signálu budeme prosím hlasovat. Kde prosím pro, kde proti, kdo se zdržel. Pro 33, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Bod číslo 10 je dodatek k zřizovací listině střediska sociálních služeb v úplném znění. Jinými slovy, bylo poměrně hodně dodatků na zřizovací listinu střediska sociálních služeb, proto děkuji za to, že byly zpracovány, takže jsou v jednom materiálu, čili v plném a platném znění. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Rozpravu uzavírám, za znění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jako se zdržel.
33 pro, proti nikdo se nezdržel, děkuji, návrh byl přijat. Volič číslo 11 je stane uzmění volebního obvodu pro volby do zastupitelstva městské části Praha 13, konané dne 23 až 24 září, s tím, že volební obvod by byl jeden, tak jako v minulosti, a počet členů zastupitelstva 35, tak jako v minulosti. Nic jsme tam neměnili proti několika nebo mnoha jiným volebním obdobím před tímto volebním obdobím, co bude následovat. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, končím rozpravu k tomuto bodu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 12, vyslovení souhlasu se vznikem pracovně právního vztahu mezi městskou částí a členy zastupitelstva. Zní to poměrně komplikovaně, ale jde o to, že pokud zastupitelé budou provádět pomocné práce pro zajištění přípravy v průběhu let, tak musí být s nimi uzavřena smlouva, aby tomu všem bylo učiněno zadost. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 13 je prodej části pozemku. Jedná se o pozemek v Hájích, který je nepřístupný. Tady je jeden dotaz, pane starosto. Ano. Jo, tak omlouvám se do zápisu, že pan kolega hlasoval pro. Omlouvám se, že jsem nebyl dostatečně všímavý. Bodem číslo 13, prodej části pozemku. U Stodůlky, jedná se o pozemek, je to pozemek, který je v Hájích, je nepřístupný pro nás ze všech stran, čili byla to bývalá cesta, je tam žádost o odkup toho pozemku podle odhadu cenové mapy, navrhujeme souhlasit. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Končím rozpravu, po zavření zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Pro 31, proti nikdo, zdrželi se dva. Budem číslo 14, prodej pozemku a částky pozemku. Jo, to je Jeremy, je to v areálu, kde Jeremy nás žádá zase bývalá cesta o odprodej tohoto pozemku, protože tam ty ostatní pozemky v okolí jsou jejich plánují do budoucna rozvoj toho sportovního zařízení. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 31, proti nikdo, zdrželi se dva, děkuji. Dalším bodem číslo 15 je zřízení věcného břemene na kabelové vedení městského napětí. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 32, proti nikdo se nezdržel, návrh byl přijat, děkuji. Bod číslo 16, smlouva o služebnosti inženýrské sítě na zmíněných pozemcích na základě plné moci společnosti CETIM. Je zde návrh schválit, otevírám rozpravu k tomuto bodu, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění toho signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro 32, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji. Bodem číslo 17, žádost o svěření pozemků od hlavního města Prahy. Může se to zdát jako trošku v té důvodové zprávě komplikované, ale je to podobný model, jaký použila Praha 9 a jedná se o to, že my jako městská část
bychom dostali svěřené pozemky od hlavního města, kde je to předjednáno, a na těch pozemcích by bylo vybudováno veřejné parkoviště zhruba o 400 parkovacích místech, které by realizovala společnost FINEP, ne proto, že by byli takový dobráci, ale oni to potřebují. Samozřejmě i k tomu, že v územním plánu je plovoucí značka parkoviště a ta jednání, trojstranná jednání mezi městskou částí Praha 13, hlavním městem a soukromou společností jsou daleko komplikovanější, než my budeme vlastníci těch pozemků, a MUSTR je právě na Praze 9, kde to proběhlo vlastně úplně stejně a parkoviště, pokud už tam nestojí, tak se staví. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prostě pro, kdo je proti, jako se zdržel. Pro 28, nikdo proti, zdržel se 5. Děkuji. Bodem číslo 8 je směna pozemků mezi městskou částí Praha 13 a vlastníky pozemků, kteří vlastní pozemky v centrálním parku, zejména v centrálním parku, potom i od komunikací Živcových. My za to bychom směňovali pozemky na bývalé cestě a uvozové cestě na západním městě, s tím, že tam bude od soukromé společnosti podle znaleckého posudku samozřejmě doplatek od nich. My tím zase zcelíme větší část centrálního parku a budeme moci jej udržovat, respektive zvelebovat. Otevírám rozpravu, do které je přihlášen pan zastupitel Potecký. Děkuji za slovo. Já bych chtěl k tomuto bodu v podstatě dva dotazy nebo dvě připomínky. Jednak občané se budou logicky ptát, samozřejmě stavba probíhá na těch nebo poblíž těch pozemků, které změníme. Nicméně k čemu konkrétně je FINEP chce, tedy co na nich chce případně vybudovat. A druhá věc, nezavazuje nás tento dokument, nebo ta, dejme tomu, ta předběžná dohoda k ceně bez ohledu na vývoj, jaksi na trhu. Rozumíte, ty pozemky se budou zhodnocovat nějakým způsobem případně tedy my to teď uzavřeme, domluvíme se na nějaké částce, ale ve chvíli, kdy dojde opravdu reálně ke směně těch pozemků, tak ta cena může být už úplně někde jinde. Děkuji. Vezmu to odzadu. Tady je to tak, že cena je pouze rámcová, respektive až při uzavření konkrétní smlouvy, ne smlouvy o smlouvě budoucí, ale smlouvy kupní, se dělá odhad v aktuálním čase a místě, takže tam se nic nehrozí a skutečně ta smlouva bude, až bude uzavírána, tak s aktuálním odhadem. Co se týká toho, k čemu je FINEP nebo kdokoliv jiný potřebuje, tak je to samozřejmě k tomu, aby mohl podle schválené studie, která byla schválena jak městskou částí, tak hlavním městem Prahou, aby mohl pokračovat v té výstavbě na západním městě, a k tomu potřebuje ty pozemky. Neřeknu vám samozřejmě, že na těch pozemcích teď konkrétně, jestli tam má být cít nějakého baráku, nebo cít školy, nebo cít cesty, ale jedná se o sjednocení pozemků tak, aby mohli stavět ten svůj projekt, který tam je schválen a který je dlouhodobě plánován. Pan zastupitel Mucala. Dobrý den, já jsem tu smlouvu budoucí ráno viděl a mám za to, že jsou tam konkrétní částky. A samozřejmě v ten moment ta smlouva smlouvy budoucí zavazuje obě strany k tomu uzavřít tu budoucí smlouvu na ty částky. Prostor pro nějaké manévrování jsem tam nezachytil, když tak mě někdo z úřadu, kdo na té smlouvě pracoval, může opravit a bude jedněná. To je jedna věc. Druhá věc je, že si myslím, že pokud máme půl roku time span na vyjednávání, tak by bohatě stačilo tam mít nějakou valorizační, respektive inflační doložku, aby se nemuselo znovu dělat znalecký posudek tak, jak je tam předpokládáno. To je za mě všechno. Já bych poprosil paní vedoucí majetku, aby k tomu řekla, respektive aby řekla, jak to je.
nebo vedoucí právní, na to je jedno. Dobrý den, smlouva o smlouvě budoucí samozřejmě musí mít posudek a musí mít stanovené ceny, protože se musí vytvořit vlastně z jedné strany nabídka a z druhé strany druhá nabídka v nějaké relevantní hodnotě. To znamená, že v současné době je zpracován posudek, na základě toho posudku jsou uvedeny ceny ve smlouvě o smlouvě budoucí, kde vychází doplatek na firmu FINE. Jo? Když budeme uzavírat smlouvu ostrou, tak se znova bude dělat posudek a znova se ty ceny vlastně nacení v daném čase a zaplatí z té největší pravděpodobnosti znova FINE, pokud bude rozdíl v ceně, protože ty ceny se budou zvedat nejenom na naší straně, pokud se budou zvedat, ale i na ty druhé straně. Ale to uvedeno ve smlouvě, článku 3, cena, v posledním odstavci, je vlastně celý ten postup uveden. Takže určitě ta cena v ostrý smlouvě bude znova na nový posudek. Tak já děkuji. Dále do rozpravy k tomuto materiálu nemám nikoho přihlášeného, čili budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 24, proti 1, 8 se zdrželo, návrh byl přijat, děkuji. Pod číslo 19 smlouva zřízení věcného břemene ke zmíněný Buzenku se společností P-Distribuce. Otevírám k tomuto bodu rozpravu. Uzavírám rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 31, nikdo proti, zdržel se 1. Od číslo 20 smlouva o zřízení věcného břemene k pozemkům v katastrálním území Hranice s Pražskou plynárenskou distribucí. Otevírám rozpravu k tomuto materiálu. Končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, aby se zdržel? Pro 32, proti nikdo, zdrželi se 2, bylo přijato, děkuji. Dále smlouva o služebnosti inženýrské sítě a uzavření smlouvy. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu, pardon. Budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Nikdo se nezdržel. Děkuji. Bodem číslo 22 smlouva o služebnosti inženýrské sítě se společností Vodafone Czech. Otevírám k tomuto materiálu rozpravu. Uzavírám rozpravu. Budeme hlasovat pro zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Pro 32, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Bod číslo 23, smlouva o zřízení věcného břemene se společností Predistribuce. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. 24 bod, smlouva o zřízení věcného břemene k pozemku se společností Predistribuce. Opět otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 33, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. Bodem číslo 25 je opět smlouva zřízení věcného břemene s Predistribucí. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel se. Všichni pro, děkuji. Bod číslo 26, smlouva o smlouvě budoucí ze společnosti Predistribuce. Otevírám rozpravu.
Končím rozpravu, budeme hlasovat. Pro, proti, zdržel. Někdo, děkuji. Dalším bodem je žádost o výjimky pozemků v KU 100. Tam se jedná o údržbu komunikací a chodníků, aby bylo zceleno, aby údržbu provádělo hlavní město, respektive technická správa komunikací. Je to ta cesta, která vede k gymnáziu česko-německému, které už je potom na území Prahy 5. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu. Budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Proti, zdržel. Všichni pro, děkuji. Bod číslo 28 je také o vyjmutí pozemku. Jedná se o zahradu v bývalé kdysi dávno mateřské školce, která dnes slouží ve Storůkách. Sluchově postižení budova patří hlavnímu městu, vlastní hlavní město. Zahradu vlastníme my jako městská část, ale z hlediska údržby i náklady na údržbu je dohodnuto s hlavním městem a se střediskem tamtam, že by se vzalo hlavní město a i by se o tu zahradu staralo. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu. Budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Všichni pro, děkuji. Dalším bodem je technická zhodnocení nemovitého majetku budov a nové stavby v areále škol, předávací protokoly toho, co se tam v minulosti udělalo, je potřeba dát to dohromady papírově. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Pro, děkuji. Tak, bodem číslo 30 je návrh úpravy návrhu změny územního plánu. Tam se jedná o to, že původně bylo požadováno, aby vodovodní řád byl namalován trošku jinak a tím pádem nad ním mohly vést jiné sítě, ale došlo ke změně předpisů. A nad tím vodovodním řadem DN1200 nemůže být vedený jiný řad, čili zůstane to tak, jak je to původně, ale musíme to vlastně tímto usnesením zpět na hlavním městě. Otevírám k tomuto bodu rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Všichni pro, děkuji. Tak, teď máme bod, ten, který byl schválen pondělní radou, čili byl předložen na stůl, a to je návrh metropolitního plánu. Metropolitní plán a připomínky k němu je možné uplatňovat do 30.6., to znamená do konce tohoto měsíce. Hrada městské části navrhuje, abychom s přípravou metropolitního plánu, tak jak je navržen, zásadně nesouhlasili, a to z důvodu námitek, které jsou tady dány, ale samozřejmě přeci jen kdyby zastupitelstvo hlavního města metropolitní plán schválil, tak aby tam byly vypořádány i tyto naše připomínky, protože z pěti nebo z šesti těch připomínek, které jsme uplatňovali v minulosti, tak žádné nebyly akceptovány a zároveň ty připomínky je možnost je podávat tak složitě, že normální občan, který chce podat připomínku k 36. metropolitnímu plánu, tak prakticky nemá šanci. Abych vám řekl pravdu, tak i náš stavební odbor s tím, jak podat tou elektronickou formou připomínku k metropolitnímu plánu, má docela problémy, protože buď se tam jednou nedá přihlásit, pak se tam něco vyplní jinak a není to přijato. A to si veme, že je to skutečně odbor, který se tím zabývá. Normální občan dle mého názoru nemá šanci se přihlásit. A ještě navíc v době,
My máme zřízeny datové schránky, máme zřízeny digitální podpisy a podobně, ale tam se to podává úplně jiným systémem, čili primárně nechceme, aby metropolitní plán, tak jak je předložen, byl vůbec schválen, a to, že mimo jiné nerespektuje specifika a potřeby daného území, takže to je také ten jeden z důvodů. No a pak jsou tady vyjmenovány ty připomínky, čili jedna připomínka se týká Slunečního náměstí, kde chceme, aby na pozemku městské části byla vybudována základní umělecká škola, která o něm bude zafixována, a zároveň, aby bytové domy, které tam plánovala hlavní město, aby tam nebyly, aby místo nich byl vytvořen park. Dále ta připomínka, která se týká rozšíření daného území při ulici Ordovická, tam se jedná o to, že se ubírá zeleň směrem k trati pražského Semmeringu. Vytvořili by se tam stavební pozemky. My jsme také uplatňovali námitku, že si myslíme, že je to nesmysl, že by tam měla ta zeleň, respektive která tam funguje jako izolační zeleň, zůstat. Dále v západní části vymezené transformační ploky žádáme o respektování stávajícího vysokotlakého plynovodu. Tam to se zase, to se jedná o pozemek, který je umístěn na té mapce, to máte mezi Velkou ohradou a Řekoryjemi, kde bylo ochranné pásmo vždycky plynovodu a nad ním byla zeleň. Tam je to teď nové metropolitní plán navrhováno jako rozvojové území. A poprosím jenom v té druhé větě toho usnesení uplatněné připomínky číslo 2. Tam je napsáno v ploše trasy horkovodu, ne, jedná se o plynovod, vysokotlaký plynovod, takže tam jenom došlo k překlepu. Dále není zohledněno u metropole Zličín parkoviště Parkenkraj, které na dálnici už bylo v minulosti plánováno, aby tam byla zafixována na tvrdo podmínka parkoviště Parkenkraj, a nevznikl tam žádný další rozvojový projekt, který zahltí parkování tady. Na 13. potom drobná úprava u Stoličkovy ulice, kde chceme naopak zase zarovnání pozemku ze stávající zástavbou, kde je úplně logicky vykousnutý pozemek, kde je územním plánem zeleň, ale je to normálně oplocený soukromý pozemek, který by na našeho názoru měl sloužit výstavbě rodinného domu. Při komunikaci nebo na Ojstrachově ulici na otočce autobusu, aby bylo zafixováno, že tam bude možná bytová výstavba, protože v tuto chvíli je tam stále veden nelogicky domov pro seniory, který máme postavený jinde. Tak to je jenom na úvod, respektive v tom zrekapitulování těch připomínek a k tomu, proč si myslím, že by zastupitelství nemělo souhlasit s aktuálním návrhem metropolitního plánu. Otevírám rozpravu, do které je přihlášena paní zastupitelka Drhová. Dobrý den, děkuji za slovo. Metropolitnímu plánu tady se o tom nebavíme poprvé, vlastně jsme tady několikrát ty připomínky různý projednávali. Já jsem se chtěla optat, proč vlastně byl ten tisk předložen takhle narychlo na stůl, protože asi není žádným tajemstvím, že i my jsme se tady k tomu vyjadřovali k metropolitnímu plánu vlastně opakovaně kriticky. Já osobně jsem byla kritikem od samého počátku, myslím si, že to není dobře připravené, ale zároveň jsme vždycky chtěli, aby územní plán byl skutečně projednáván veřejně. A už to, že tady není výbor pro územní rozvoj, je to v rámci komise, a teď ještě vlastně se tenhle důležitý bod dostává na stůl, to znamená, že i veřejnost, která případně tuhle otázku sleduje, tak se vlastně o tom nedozví. A možná by, kdyby to bylo řádně na programu, tak tady zástupci veřejnosti dneska byli a třeba se chtěli k tomu bodu vyjádřit, což vlastně nemohou. Takže to je jedna věc, kdy se chci optat, proč to vlastně přišlo takhle narychlo na stůl. A druhá věc, kterou jsme chtěli požádat, jestli je možné se bavit o těch jednotlivých bodech zvlášť, bychom rádi navrhli vlastně hlasování, oddělené hlasování o těch jednotlivých námitkách či
připomínkách, protože na některých se shodneme a u některých máme opačný názor a rádi bychom ho vyjádřili. Takže to je teď asi to důležité za nás. No, narychlo to jde proto, narychlo to bylo, protože my jsme s tím byli seznámeni narychlo, respektive oznámení toho, kdy se můžeme vyjádřit, bylo tak narychlo, že jsme to 14 dní připravovali ty připomínky, aby se propsal návrh metropolitního plánu do současného územního plánu a i do těch připomínek, které jsme měli. Proto byla svolána hned v tom termínu, kdy to šlo nejvíc komise rozvoje a následně jsme to projednali hned v pondělí na radě a proto hned v pondělí jsme odesílali ten materiál, že to je, ono je to jako terminus technicus na stůl, ale nebylo to tak, že by byl dán sem dneska, ale byl odeslán po radě. Chtěl bych říci, že v řadě věcí s vámi souhlasím, ale pláčete na možná na špatném hrobě, protože pořizovatel metropolitního plánu je hlavní město Praha. My jsme ti, kteří se vyjadřují a vyjadřují se zejména k těm koncepčním věcem a pozemkům, které jsou ve správě městské části. Ale veřejnost jako taková se může a musí vyjádřit přímo pořizovateli územního plánu hlavního městu Praze, nikoli městské části. Čili když to řeknu úplně naplacato, tak sice by si tady veřejnost mohla případně hezky poplákat, ale to by bylo tak všechno. Protože ta připomínka se musí uplatnit úplně jinak. A jak jsem na začátku říkal, to uplatnění připomínky je tak neuvěřitelně složité, že jsem si říkal, že to snad nemůže být náhoda, ale že to spíš musí být záměr. Takže to asi k tomu, co zde bylo zmíněno. Paní zastupitelka Drhová, ještě ano. No, ještě jsem, jestli mohu ještě ohledně toho odděleného hlasování, jestli tedy, ale si čerpám teda druhý svůj příspěvek, takže rovnou bych se možná vyjádřila těm jednotlivým bodům, protože vlastně doufám, že se dohodneme na tom, že budeme hlasovat odděleně. Co se týče jednotlivých bodů, tak tam vlastně určitě není problém s tím, s tou námitkou, která se týká společního náměstí, tam vlastně jsme všichni ve shodě. Stejně tak, co se týče zachování pásu zeleně u železniční trati, to znamená připomínka číslo 1. Stejně jako vysokotlaký plynovod a respektování územního plánu mezi ohradou a Řekorijem. Co se týče připomínky číslo 3, tak tam se asi neshodneme ohledně toho parkoviště Park and Ride, protože vlastně ten původní zase je jasné, že Praha 13 potřebuje Park and Ride jaksi v této oblasti, nicméně aktuálně se nám jeví jako vlastně dobré řešení, které je teď aktuálně prosazováno, to znamená v rámci DEFA z Lidčín. To je tato připomínka. Pak je připomínka číslo 4, která se týká velké ohrady. A tam to vidíme zase jako problematické, a to z toho důvodu, že by bylo dobré vědět vlastně, tam je ten pozemek jako vykousnutý, ano. Dovedu si představit, že to bylo převedeno na nějakou jako veřejnou vybavenost, občanskou vybavenost. Pozemek s nějakým veřejným účelem. Ale tam tento záměr tam není, se předpokládám. A předpokládám, že to je vlastně snaha to převést normálně na bytovou výstavbu a teda vlastně ten pozemek jako privatizovat nějakému privátnímu účelu, jestli se rozumí. Takže to asi podné není, čili tam se neshodneme. Dovedu si představit, jak říkám, tam totiž vždycky v té oblasti se i uvažovalo nějakým jako občanským veřejným vybavením právě pro tuhle oblast. A poslední, co tam je, tak je veřejná vybavenost v návrhu metropolitního plánu změněna na
příspěvní na bytovou výstavbu, to se bavíme o té Ostrachově. Tam musím říct, že ani náš klub jako není jednotný, nicméně já se osobně domnívám, že právě ta veřejná občanská vybavenost je v funkci, je důležité zachovat, protože pokud se má městská část nějakým způsobem rozvíjet a reagovat na aktuální potřeby, i přesně i z hlediska i potřeb seniorů, dnes tady pozemky tohoto typu prostě nejsou a upřímně řečeno, převedení na bytovou funkci nevyřeší bytovou krizi, které teď aktuálně čelíme, ale ztrátou té funkce můžeme přijít i o nějaké možnosti řešit problémy městské části do budoucna, i kdyby šlo nějaké kulturní a nevím, další větší sociální, nechci předjímat, ale přijde mi škoda vlastně přicházet o tuhle funkci. Takže to je asi vše a chtěla jsem ještě požádat o odpověď na to oddělené hlasování. Vnímám to před hlasováním, budeme hlasovat o odděleném hlasování. Pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo. K tomu, jestli to nazval konečným termínem, nebo jak to bylo, pokud se nemýlím, tak ten termín 36. doby lze podávat ty připomínky a námitky, tak byl jednak, pokud se nemýlím, oznámen na začátku května, což nevím, jestli teda nedokážu posoudit administrativně, jak je náročné vypracovat tento materiál. Nicméně o tom metropolitním plánu se už hovoří dlouho, několik let, a předpokládám, že radnice už tyhle ty připomínky mohla mít připravené předem. Mně se totiž vůbec nelíbí, že takhle narychlo je něco takhle zásadního předloženo. Je to jde na půdne předem, ale jde jenom o nás, opoziční zastupitele, se tím proto vůbec nebylo projednáno, ale hlavně o občany. Když pominu to, že to zastupitelstvo jako vždy je dopoledne, takže tady skoro nikdo nemůže být kvůli své práci, tak člověk ani neví, že tady něco takového budeme projednávat a nemůže se k tomu vyjadřovat. A nevidím tady teda odůvodnění, jestli byste mi to někdo mohl rozvést, proč je to opravdu takhle narychlo. Druhá věc je obsah toho materiálu. V té návice číslo 1 se píše, že městská část požaduje zachování zeleně a zachování, tady mám občanské vybavenosti nebo něco takového. Přitom v tom současném nějak navržený ten metropolitní plán, tak je to jako stavební pozemek, tak nejsem si jistý, co přesně myšlený tím zachováním, jestli teda nechceme spíše žádat o to, aby to bylo předměněno. Zároveň přijde mi zajímavé, že když se představovala ta výstavba na Slunečním náměstí, kde mimo jiné jste taky vystupoval, tak si nějak úplně nepamatuju, že byste byl vyloženě proti tomu. My tady dlouhodobě jsme mluvili o návrhu parku od kostela ke kostelu. Vy jste se nám tady několikrát za to vysmáli, takže mě překvapuje vlastně ten změna toho vašeho postoje. A trochu mi to přijde jako nějaké předvolební PR. Všiml jsem si, že i ve vašem videu na Facebooku s vaším kandidátem na primátora dnes se stíhaným Bohuslavem Svobodou vlastně jste se tím chlubili, že jste schválili tady na radě tu námitku, což mimochodem bylo ještě v době, kdy jste to mohli řádně zařadit na ten jako bod na zastupitelstvo, ještě to bylo evidentně projednáno na té radě dřív, než je tohleto pondělí. Takže díky. Ta námitka ke Slunečnímu náměstí samozřejmě byla projednána dřív než to pondělí. To byla již 14 dní předtím, ale materiál jako takový do zastupitelstva se všemi těmi připomínkami vznikal postupně a proto je tady teď celkový materiál. To za prvé. Za druhé, Sluneční náměstí my už tvrdíme, a teď nechci říkat, která politická strana, aby jsme z toho nedělali politiku tady, že by tam měla být základní umělecká škola. Projekt na park jsme měli už někdy před 5 lety, který jsme odeslali na hlavní město Prahu, kde je jiná politická reprezentace, než které jsem já.
a ten tento park v žádném případě nezohlednili. Zohledňovali při té Malůvce pouze základní uměleckou školu, kde jsme se shodli, ale byty, respektive čtyři bytové domy, které tam vyrostly na pozemcích svěřených městské části, ty jsme viděli někdy před, přesně před prezentací toho panelu, který byl tady na, Sluneční náměstí. Ale my jsme se vůbec neměli možnost zatím vyjádřit ke studii Sluneční náměstí jako takové, protože ta není schválena. Ale schvaluje se metropolitní plán, my už teď chceme mít zafixováno v metropolitním plánu, že tam bude základní umělecká škola, že tam na ní bude vyčleněn ten pozemek. A že tam nebudou na těch pozemcích svěřených městských částí ty bytové domy. A to se jinak udělat nedalo než připomínkou k metropolitnímu plánu. A ještě bych zmínil, že začátkem května jsme dostali ten materiál jako takový, abychom odpřipomínkovali územní nebo respektive metropolitní plán. To je materiál, který se vám nevejde na standardní vozík, protože to je opravdu stovky dokumentů. A my jsme museli celý stavební odbor pro plus externí organizace projít všechny ty připomínky, projít celý metropolitní plán, porovnat a propsat jakoby přes zrcadlo, kde se to liší podle stávajícího územního plánu, který je platný 22 let, kde jsou naše připomínky přijaté v průběhu mnoha a mnoha let k tomu metropolitnímu plánu, respektive změnám územního plánu. To propsat vlastně přes metropolitní plán, který byl navržen, takže ten termín byl skutečně šibeniční. To je prostě realita. A vyšívali na tom na stavebním odboru opravdu do konce minulého týdne, já bych za to chtěl moc poděkovat. Pan zastupitel Kopecký. Děkuji za slovo. Já nebudu se opakovat po mých kolezích, ale vrátím se jen krátce k tomu bodu, nebo připomínce číslo 3. Ta se týká parkování na Zličíně. Něco připomíná. Před minulými komunálními volbami tady byly billboardy, na kterých jste vyprezentoval právě projekt v této lokalitě, nebo přesně ten totožný. Sliboval jste na území teda jiné městské části parkoviště Pernus R. A tento projekt, a my jsme se tady o tom bavili několikrát, byl za, a teď si nepamatuju tu částku přesně, ale bylo to přes 10 miliard korun. A stávající projekt, ten mě teda posunul to parkoviště do Depa Zličín, jak už zde zaznělo od kolegyně Nehové, je zhruba za 2 miliardy korun. To je razantní ušetření a ten počet těch parkovacích míst se snížil na polovinu, nějakých 4 tisíc na 2 tisíce. Takže po 4 letech se vyvedím a stále chcete tlačit tento projekt za tu neskutečně převrštěnou částku. Rozumím tomu správně. Děkuji. Tak doporučím v případě, že začneme diskutovat na této odborné bázi, abyste si zjistil aspoň základní čísla k těm projektům. Tenkrát při těch cenách byl zevrubný návrh, respektive odhad té ceny nějakých 7 miliard korun. A bylo to schváleno, ten záměr byl schválen radou hlavního města Prahy v minulém volebním období, čili nebyly to plané sliby. Nastoupila nová rada pod vedením vašeho kandidáta, a na druhém zastupitelstvu ten záměr smázla. S tím, že je to drahé, předražené a podobně. Nebylo tam vůbec vyargumentováno, respektive nebyly slyšeny argumenty, že tam mělo být přesunuto, že tam měl být přesunutý autobusový terminál, který je beze zbytku tam jako nutný a ten terminál měl být v tomto zařízení. Měly tam být klíčové automobilů na sdílenou automobilitu, včetně různých elektromobilů a podobně. To v tom novém projektu vůbec není. A kdybyste si o tom zjistil úplně všechno, tak ano, má tam být jenom nějakých 400 parkovacích míst, kdežto možná kolem tisíce, tady mělo být 3000 parkovacích míst, ale hlavně posouvá a dělá se nová stanice metra. A tu, když k tomu přičtete, tak jste daleko nad 2 miliardama. Já jsem člen výboru dopravy a vím přesně, o co se jedná. Takže jste daleko nad tím a je to stanice metra v Polích,
kde od toho nikdo nebyl úplně nadšený. Zároveň zatím stále není splněno to, že odstupové vzdálenosti mezi jednotlivými stanicemi metra jsou dány drážním zákonem a dneška není schválená ta nová stanice metra, protože by se musel posunout celý bezpečnostní systém metra jako takového. A to není, že tam přijde někdo namontuje nějaké čidlo. A další věc, že s příjezdem na to parkoviště nesouvisí jak starosta Rudný a Chrášťan, tak starostka z Zličína, protože tam nemáte přímý dopravní napojení na dálnici. Čili to, co má vzniknout na Zličíně, na tom místě, kde dřív bylo IPS, ty buňky, tak je nedostatečně obslouženo přímo z nájezdu z dálnice. Máte tam několik brejlí, ale pouze ze dvou se tam dostanete. To znamená, dostanete se tam od Slanýho a dostanete se tam od Prahy, ale nedostanete se tam od Plzně a nedostanete se tam z Budovic. Takže to je to, mimo jiné, proč si stále myslím, a nejenom já, ale i rada městské části, že to parkoviště, které by mohlo vzniknout na Zličíně nad dálnicí, má své oprávnění. Je to vydiskutováno i s obchodními centry, kteří jsou vlastníky těch pozemků. A upřednostňují samozřejmě toto taky, protože je tam daleko lepší dopravní napojení. Ale to je širší potom diskuze na téma parkování a parkoviště jako takové. A proto mimo jiné tady je to parkoviště zmíněno, protože si stále myslíme, že má smysl. A mimo jiné je z větší části na území městské části Praha 13 a spadá pod stavební úřad městské části Praha 13. Tak to jenom na doplnění. Pan zastupitel Kopecký. Děkuji za všechno odpověď. Nicméně já ty fakta znám a ty projekty mám oba dva prostudované. Já jsem netvrdil, že jste dával plané sliby. Já jsem jenom tvrdil, že jste sliboval něco, co tedy částečně, když přistoupíme k této připomínce, to máte pravdu, částečně se nachází, ale na jiné městské části. A nikoliv, že jste dával plané sliby. To jsem netvrdil. Nicméně stále jsme u těch částek a ano, můžeme se tady bavit odborně, jestli je lepší mít T+R jako blíže metra, což má vyšší přepravní kapacitu než autobusy, anebo mít blíže autobusu a blíže dálnice. Ale to už je čistě odborná diskuze. Já narážím na to, že to je megalomanský projekt a z mého pohledu je to přemrštěná částka. A jen jsem se ptal, jestli stále razíte tenhle ten stejný prv. Razíte, děkuju za odpověď. Mimo jiné, krát jenom lehké doplnění, to parkoviště, které bylo v tom, nebo je tady navrhováno v tom územním plánu Park and Ride, bylo samozřejmě napojeno na metro. Bylo přímo napojeno na metro z Zličín, mělo být napojeno pod těmi jezdícími chodníky, které byly přímo na to metro z Zličín. Nemusela se budovat stanice depo Zličín, ale říkám, to už je, čili tady je takovýto návrh. Pan zastupitel Zobal a pan zastupitel Kovář. Dobrý den. Já bych chtěl doplnit pana starostu v tom směru, že nejenom on, ale i my jsme podporovali tady to parkoviště jeho výstavbu v minulém období před minulými volbami. A myslím si, že tady to parkoviště má smysl, kdyby se do toho současná suta, která je na magistrátu, nepoložila tímto způsobem, tak to parkoviště teď jsme ho otvírali. Já musím říct, ale, že ty náklady, které tam jsou odhadované, vy jste odhadovali na 10-16 miliard, tak to vůbec není pravda. No, ten původní návrh byl asi na 4 miliardy při těch asi 3 až 3,5 tisíce míst. Jo. A pak se to zvedalo o těch pár miliard jenom kvůli tomu, že z toho magistrátu, z toho ostatní politické tam byly připomínky k tomu, aby se tam dala právě základný systém, aby se dali půjčovna a autobusový terminál. No. A je to propojenost na metro, krátké vzdálenosti a tenhle to parkoviště v Zličíně na ty konečné metra, to je prostě vymysl ještě pana Dolinka, to bych musel říct, že to jsou takové věci, které akorát zahltí celé to území a jde to, chci se postavit tam, ale nikde jinde. Na rozdíl od tohoto terminálu, který tady se navrhuje, který se dá realizovat na více příjezdy do Prahy. Jako vzor.
Děkuji, pan zastupitel Kolář, ještě k tomuto bodu. Děkuji za slovo. Já bych se chtěl ještě vrátit k té první námitce, co se týče toho slunečního náměstí. Jestli teda opravdu jsme pro to, aby tam byla teda ta zeleň s tou Zuškou, a s tím, že vlastně teda tady máme materiál, který zásadně nesouhlasí s tím metropolitním plánem, a i kdyby byl schválen, tak to ještě nějakou dobu bude trvat, než by vešel v platnost. Tak jestli teda nestálo za to si požádat o změnu i současného územního plánu, abychom tím opravdu dali najevo, že městská část má opravdu zájem o to, aby takhle to tam vypadalo. Ten současný územní plán to umožňuje. Ten umožňuje vystavět jak ten park, tak tu základní uměleckou školu, protože je tam tuším, že smíšené jádro. Tady v novém metropolitním plánu je snaha to tam propsat a zafixovat, a pokud vím, tak nové připomínky k územnímu plánu, respektive ke změně územního plánu, se to tuším, že už rok a půl nepřijímají na hlavním městě. Že tam byl spousta udělaný na příjem změn územního plánu. Tak dále, k tomuto bodu máme něco, pan Bobisud nám řekne, co mají občany za připomínky. Máme tady dva občany, takže ne, že neměli čas, ale máme tady dva občany, takže bych poprosil pana Zemana. Dobrý den. Návrh na zásadní nesouhlas metropolitním plánem je zcela na místě. Já bych měl tady jeden ještě námět k tomu. Ta metodika metropolitního plánu je příšerná a doporučuji žádat změnu metodiky na tuto aspekt územního plánu, z jednou jsem se jedná zrušen, podle pro mě nepochopitelných důvodů, je tady umožňovat celou rozumnou regulaci. Pokud bychom nebyl dva, tak aspoň zapadl na tu stávající územního plánu, která je nic moc, ale jakž tak. Ještě jedna poznámka byla tu řeč kolem toho metra depo s Ličím. Podle mě to je dopravně naprosto nesmyslný. Bohužel této země už od starého Rakouska dopravní logistika je slovou patou a výsledky tomu radě připomínkuje. Váše pak pravda, děkuju. Tak, já taky děkuju. Děkuji za připomínku. Prosím pana inženýra Dedoucha. Pane Dedouch, dobrý den. Já bych se rád zeptal k té připomínce k územnímu plánu, který vznáší městská část. A zajímalo by mě, kterého toho území se to přesně týká, protože návrh té architektonické studie vlastně byl rozdělený na byla tam sluneční náměstí, tak tam byla oblast takzvaný čtverec a pak bylo metropark. A to tam jsou tři poměrně veliké oblasti. Zajímá mě vlastně, na kterou už našli tu připomínku. Ono, já opovím hned, ono to není, nebo byste asi neměl ten materiál, ale je to na vlastník, jako vlastník pozemků, takže na pozemcích, které patří městské části, protože tam můžeme ty podmínky dát. V případě, že by něco chtěl měnit metropark, tak by museli tu připomínku nebo nějaký ten návrh dávat oni, respektive nějaké zmocnění, abychom to podávali za nimi. Takže týká se to toho čtverce a týká se to toho asfaltového pozemku, nikoli pozemku metroparku. Tak, nikoho nemám přihlášeného, zaznamenal jsem paní Drohou, že chce oddělené hlasování, pokud se nehlásí kvůli tomu, nebo hlasujete, teď se hlásí kvůli něčemu, takže ještě ano. No, já jsem si chtěla optat jenom, když tady stavební odbor vlastně procházel ty připomínky metropolitního plánu, jak tam nakonec dopadla ta výšková regulace kolem Top Towru a vlastně tam se chystají i nějaké další mrakodrapy, nebo vlastně budovy nad 100 metrů, čili tam původně byly plánované budovy o výšce asi těch 24 pater, teď se to aktuálně zvýšilo na nějakých těch 42.
Vím, že poslední vývoj je, že vlastně i z hlediska bezpečnostních je to aktuálně zpochybňováno, nejsem si úplně jistá, ale zajímalo mě, jestli pokud ty připomínky městská část připravovala, tak že se vlastně nevyjádřila k tomuto, jak to tam vypadá, jestli je možné odpovědět. Děkuji. A my jsme se shodli na těchto připomínkách, které jsou tady. Jinak bychom mohli mít samozřejmě stovky připomínek, na kterých bychom se neshodli. Takže tam jsme to neřešili i z toho důvodu mimo jiné, že jsou tam nějaké problémy z hlediska výšek stavby náletové hrany Balského letiště a podobně. Ale tady, jak vidíte, to usnesení, jiné usnesení k tomu to nemáme a ani městská část nepřijímal žádné usnesení na výškovou regulaci v Butovicích. Nemohu hovořit za občany, kteří se mohou vyjádřit nebo mohli vyjadřovat a nějaké připomínky třeba dávali. Tak, končím rozpravu a budeme hlasovat o tom, jestli budeme odděleně hlasovat po jednotlivých bodech. Já jako předkladatel se s tím nestotožňuji, takže budeme hlasovat. Kdo je pro oddělené hlasování? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Pro 10, proti 19, 4 se zdrželi, nebylo přijato. V tuto chvíli budeme hlasovat o návrhu metropolitního plánu tak, jak je předložen radou. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 23, 6 proti, zdrželi se 4, návrh byl přijat. V tuto chvíli máme bod dotazy a interpelace, který tím otevírám. Pan zastupitel Kopický. Děkuji ještě jednou za slovo. Já mám spíše dotaz než interpelaci. Týká se domů dětí a mládeže. Měli jsme to tady, tuším, v takových rozpočtových změnách. 5,6 milionů na sjednocení v vstupu. To znamená, Dům dětí a mládeže dnes má 3, potažmo tedy 4 vstupy, jeden se využívá jako recepce a záměrem je sjednotit tyto vstupy do jednoho. Stavebně je to trošku zvláštní z mého pohledu, tak jak jsem viděl, že by to mělo vypadat. Nicméně mě zajímalo, jaké jsou tedy důvody pro to a jestli by městská část neměla spíš něco, nějakou budovu svoji, ať už školu, školku, kde by bylo vhodnější pan investovat takové peníze. A ještě bych měl dotaz, těch 5,6 milionů, co dáváme my, je... Nemám nikoho přihlášeného, ano, tamhle vidím paní, ano, jo. Vladimíra Pondarenková, SPD. Média koncem dubna informovala, že Pražská plynárenská byla ve finanční tísni. A hlavní město Praha jí poskytlo finanční výpomoc cca 2 miliardy korun. Plus Pražská plynárenská v té době plánovala čerpání bankovních úvěrů. Dotaz zní, je současná situace Pražské plynárenské podle vašich informací stabilizovaná? A pokud ano, lze očekávat další zásadní zdražení plynu pro domácnosti na Praze 13? To je první dotaz. A druhý dotaz směřuje na potenciální zdražení komunálních služeb, to znamená třeba odvoz odpadu. A to s ohledem na nárůst cen pohonných hmot. Jaké máte informace o potenciálních těchto zdraženích? Takže dobré poledne, dámy a pánové. Mohu odpovědět, co se týče zdražení plynu a zdražení pohonných hmot. Nemám pocit, že by zastupitelství městské části Praha 13 je platformou pro řešení této situace, která je pochopitelně nepříjemná a dotýká se všech občanů, nicméně je to
jasně agenda, která je na úplněný orgánek a souvisí s úplněnou problematikou, než je zastupitelstvo městské části, takže se omlouvám, ale tohle opravdu není věc, kterou bychom tady měli možnost jakkoliv ovlivňovat. Nevlastníme ani akcie finálenské v Pražské pěhlenské společnosti, ani akcie v jakýchkoliv jiných podobných firmách. A jak tady správně podotýká pan místostarosta Zarý, nemáme ani VRT. Takže já děkuji za dotaz, ale bohužel lépe odpovědět nedovedu. Další, kdo se hlásí dotazy interpelace, je zde někdo? Není, takže končím tímto bod dotazy a interpelace a otevírám bod různé. Děkuji, končím bod různé a přeji vám krásné léto a pokud možno klidné a hezké krásné. Děkuji, nashledanou.